Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit, že mám konečně nové náramky. Odkaz najdete v popisku videa. Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u Raftu s Vendou. Tuuuuc. Venda nějak blbě čuměl. A jinak, minule jsme vlastně byli u té lodi, co jsme ji proskoumávali a teďka vlastně plujeme ke krásnému obřímu ostrovu. Ty vole, a ten je obří jak hovado, to jsem nečekal, že bude takhle velký. Ale buď rád, jo. Jako já jsem, ale já jsem si myslel, že to bude něco jenom random, takový jako, že já ti řeknu, co to bude, nebudou tam ty zvířata už. Myslíš? No možná jo, protože takhle velký ostrov... Jsem dole, pardon. Já si tady dodělávám stále ty svoje sítě. Tady jsme to trošku zrušili a znovu sem dáme. A jinak, myslím, že tady se nic nezměnilo. Tamhle máme tu zablažovací... Blbost, já vím. Stroj, nebo jak bych to popsala. Dneska jsem řekla, že to je sprcha, když jsem okolo toho šla. No. Jo. Stane se. A budeme muset počkat, a jo, tam něco lítá strašně velký a vypadá to jak... Přijde mi, co lítá. No tam čuč, to vypadá strašně obří, to není, počkej, teďka je to vzadu, teďka to, dělá to kolečka, je to větší než prostě... A jo! Vidíš to? No, tak podle mě to bude... To je nějaký dinosaurus, ne, dělám si srandu. Bude to muset, to, bude to muset asi chytat, nebo já nevím. Za domácího mazlíčka to teda nechci. Jinak máme strašně moc málo věcí, což úplně na prd. Jak to? No já třeba nemám skoro žádný dřevo, plasta máme tři já zadky. Vím, no, víš proč? Protože já to dřevo mám u sebe. No to je... Tak počkej, já ti to tam hodím. Ne, v pohodě, nech si to, že jo, sysli si to dál. Máš to tam. Jdem se vyspat. Jo, jdeme. Teďka jsme si vyměnili postel, myslím, že. Počkej, nejdřív bychom měli dát kotvu, ne? Má než tam dopluješ. Pravda. No se vlastně nic nestane, se jenom jako změní ten čas. Ano. Plastu máme strašně moc, dřeva máme celkem málo, protože Venda si ho, že osyslí. Už to máš. A nemáme ani moc zase opět listí. Ale co si budem, teďko na tom ostrově bude spousta, wow, to je fakt velký, velký pták. Doufám, že ti to sežere. Spousta stromů, víš, takže aspoň můžeme sebrat, já mám tu sekerku, takže v klidu. No jasný. Takže všechno dřevo bude zase u mě. Jak jinak, že jo? já to jsem zase uklidím, ať mám trošku volný inventář, ať můžu něco dělat, tak si pust kotvu a já jdu dopředu. Počkej, já chci jít s tebou. Já vždyť tam sem dolezeš. Jo, jinak mi furt píšete, až sbírám ty kytky, já ty kytky mám, ale akorát se mi je nechce pěstovat. Já ty věci malky nemám kam dávat už. No, tak si vytvoř pernu. Váš pak. Pozor, Maki, měl bys možná chodit spolu, protože možný, že tady bude medvěd. Ježíš, no bože, tak mě si žere. Kde seš? Nevím, už jsem myslel, že za mnou něco běží. Sem nahoru jsem šla. Jo, tamhle, Vendo, už mě vidíš? Jo. Já lezu nahoru, ať vidím, že co tady je. Jako, zatím nic moc. Zatím jako jenom stromy, viď? Jo, jako jenom stromy. Ale čuž to nahoře, ty... No to je fakt nějaký pták, to... A proto si můžeme asi... Jsou tady dva ptáci. Můžeme si právě podle mě vytvořit ty... To je ale dost divný pták. Je dost divný. Bych si vytvořil ty luky a šípy a mohl... Oh! Je tu koza. Je tu koza. Ale pozor, tu nezmíme zabít. Já jich zabíjet nebudu. My si ji můžeme chytit. Kde a... je koza? No... Tamhle za tím bambusem. Jo, tamhle. Já bych za ní nechodil. Já bych si ji chytil. Ale na to, aby jsme si chytili... Dobře, tak ji obejdu. Musíme udělat právě nějaký to chytátko, to je... Ježišmarja, ona skáče jak debil, pardon. Ona zdrhá, no. Maki? No. Něco do mě zautočilo? Nevím, nic nevidím, nebyl to ten pták? Možná to byl ten pták. Ale já nevím, co to bylo, no nevím. Nicméně... Mám teda udělat ten net launcher. Co? Jo, byl to ten pták. Jo, to je sokol. Nebo nevím, co to je. Sup. Maky ne, to neposlouchá. Je něco divného. Já tě poslouchám, dělej si, co chceš. Cože? Já jdu tady po schodech, který jsou tady vytvořený dost divně. Ne. Jo, útočí to do tebe. Už zase? Jo, na mě to útočilo. Už jsem na tebe připravená, mám píchátko. To je zmetek, ono to fakt jako takhle útočí po nás, tak fakt si asi uděláme normálně buď těma píchátkama, že do toho budeme flákat, anebo... Už zase, ale vždyť, jo, ono to na tebe háže šutry.
Jo, takhle. A já mám málo to jídla a pití, takže já rychle utíkám. Chtěla jsem přijít domů na tu. Jo, už máš po té koze, bych řekla. Cože? Ta druhá jí sežrala. Jak druhá? No ten druhý sup, nebo co to je? Ne. Něco tam teďka žrala, vyrušila jsem jí. To ne. Pardon. Já píchátko už nemám. Já píchátko mám, ale... A žralka nám to tady zničil. Je, nevadí. Tak víš ty co, uděláme teda, já udělám ten net launcher. No. Aby nám tam teda, aby jsme potom mohli chytit teda tu kozu. Jestli tam je. No doufejme. Takže já to udělám. Už jsem to vycraftil. Vážně, ty tady nedoplňuješ vodu? Doplňuju, teď jsem si tam jenom sebral. No, byla tam jedna. Jenom přemýšlím, ono mi to píše, že no ammo. Ale já nevím, co do toho mám jako vytvořit. Jo, tak to ti taky neřeknu. To je trošku jako takový problém. Myslíš? No. Jo, co to máš? Jo, to je, to vypadá hustě. To, co mám v ruce? No jasný. No to je ono právě, ty ho tím právě vystřílíš jakoby síť právě potom. Zajímavý. No, to bude zajímavý. Protože teďko jsem zjistil, že prej, aby jsme teda mohli jako něco tam jako do toho mít. No. Tak si prej musíme vytvořit net kanister. Net jako kanister. Kanister právě s tou sítí. Aha. Ale... To si musíme nejdřív vyzkoumat a na to, aby jsme to mohli vyzkoumat, potřebujeme explosive powder, jakože explozivní prášek. Jo, asi možná. Ale nevím, jak ten explozivní prášek teda jako vyzkoumat. Ne, tu kozu tam máš. Jo. Tak ale super. Nevím, na co to útočila teda. Je tady celkem dost těch hladových krků. Jasně. Maki, na to, aby jsme mohli mít ten explozivní prášek, no. Tak musíme hodně rybařit. Jo. Musíme získat takovou tu rybu, která se nafoukne. Aha, tak tu jsem ještě nechytila ani jednu. No, a z tý je právě ten prášek. A je. Tak budeme chytat? Jo. Tak si, můžeme si udělat jakoby ty lepší, takový... Tam jakoby jsou nějaký lepší ty. Jo. Počkej, já to schválně zkusím vycraftit. Jo, to není těžký. Jenom teda potřebujeme teda listí, protože já teda listí žádně nemám. Jo, já taky ne. Tak to jsme celkem v hajzlu. I když vlastně není to v hajzlu, my vlastně stačí nám, když budeme kácet ty stromy. Tak jo, tak kácej. Já jdu kácet stromy a získat dřevo. Teda, ne dřevo. Listí, chápem se. Jo. Já si tady beru ty ingredience, co potřebuju. Mám je. A dej mi, stačí mi dát jenom to listí a můžu to. Kolik potřebuješ ty? Nebo ty potřebuješ ty roupy, viď? No jasný, 8 jich potřebuješ. Tak to je pěkně na prd teda, no. Je jich fakt hodně. Dobrý, já už nějaký palmový listí jsem vlastně získal. Jo, vlastně 2 potřebuješ na to, aby jsi udělala lano, no tak to je v pohodě, to bude ještě nějak udělat, ale... Bohužel mám tady jenom plast. Nevadí. Ale hodně dřeva získávám, což je dobré. Jo? Jo. Teď potřebuji jenom jedno listí a mám to pro jednoho hotový. Dobře, tak Venda teda nazbírá listí a pak se pustíme na rybaření. Jo. Vendo, jsem nahoře! Super. A čupka, a je tady bedna, dostala jsem nějaký věci. A je to nějak jako super, nebo? Jako nic moc, ale aspoň něco, teda je tady jídlo, ale já už mám zase plný inventář. A je tady druhá koza! A super. Teda spíš kozel, ale taky dobrý. Kozel. A je tady ananas, já bych si ráda vzala ten ananas. Co vyhodíme? Tohle nepotřebuju. Já už teda mám teda chytám ryby. Nebo snažím se. Blbá. Do prčic, já vždycky něco vyhodím a nevím, co vyhodím. Ne. Ježišmarja, žralok zase. Jo. Já utíkám zase dolů. Já nemám píchátko. Ty máš píchátko, chudinko, já jo. Už za tebou běžím.
Jinak lidi, tady ještě je skyně, ale tam nejdem. Nebo pak tam dojdem. A já se vracím, dám tam věci, dokud mě zase, že jo, nemrskne po hlavě nějaký šutr. Což je pěkně na prd, co si budem. A jo, tudy musím. A je to strašně takový zdlouhavý, jak je to veliký. Tak jak jdete strašně pomalu a jako takhle můžete jít ještě pomalej, ale aspoň to běhání něco je rychlejší, ale i tak je to prostě pomalý. Nevadí. Musíš sem furt spát, ty tvý recepty dementní. Tak já nevím, co s nima mám dělat. Výhoď je třeba. Co mi tam dal? Protože já nevím, kam mám dávat věci, kvůli těm tvým blbým receptům. Ale jako fakt, Vašku. Pardon. Tak vycrafti novou tu bednu. Ne? No jo, už jdu na ní. No nemůžu, potřebuju ropy. Dobře. Jinak koukám, že právě teda ta ryba se dá chytnout jenom kolem velkých ostrovů, což je momentálně tenhle ten. Jo, tak chytej, chlapče. Dokud žádnou nechytneš, nejdeš spát. Získal jsem... No. Joura, pardon. Zase jsem získal candle bottle. Tu už máme jednu. Právě. A teďka nevím kde, tady. Tak máme dvě. Jako, kdyby se aspoň dali zapálit nebo tak, ale... Právě, ale jako ryb mám hodně, ale jako... Furt nic, jo. Díra. Takový jako... Zatím jako ne přesně tu, co bych chtěl. Jasný. Chápu. Takový jako docela na prd. No tak asi prostě budeš muset rybařit a počkáme, no. Dokud něco nechytneš. Přesně tak, no, bohužel. Tak, toto je krásný úlovek. To je můj krásný velký úlovek, vidíš to, Maky, jo? No a máš už tam tu rybu? Ne. Tak zase čekáme. Maky, mám... Nemám tu rybu, ale zjistil jsem, jak se dá získat. Ona se nedá získat tím, že ji chytíš jako tímhletím prutem. Ale ty potřebuješ tu síť. Ne, ty potřebuješ píchátko a musíš právě plavat kolem ostrova. Právě, že se spavnuje jenom kolem ostrovu. Ježiši. Ale prostě plave normálně jak žralok, prostě někde pod vodou. Takže si musíme udělat píchátko, protože já ho vůbec nemám. Ty ho máš nebo ne? Já ho mám. No, ale už mám skoro zničený. No já si jdu udělat tím pádem jedno. A nebo si stačí udělat luk a šípy, to taky můžeš i pod vodou střílet dokonce, což jako docela je zajímavý. To bych třeba neřekl. No ale na to potřebuješ taky roty. Tak právě. Nic. Takže já udělám... Kolem velkých ostrovů. Asi teda to píchátko jedno. A... Nějak to dáme dohromady. Ale akát, koukám, nevidím. Akát nejvtipnější je teďko to, že mám tady... Nechci být prostě, ale tři prdele ryb. A nevím, co s nima. Je to dost na prd teďko, abych se teda přiznal. Já ho chci zabít. Koho? Žraloka. Já už myslel, že mě. A teďko jsem čekal něco ve stylu, do tebe taky. No jasný. Ale zatím, co koukám takhle, tak nevidím. Máš šroubek nějaký? Máš je v těch, myslím, že v Česce jsem ti je nechala, ne? Ne. A to je jedno, já jo, mám tři. Dobrý, já už nepotřebuju. Dobře. Já už mám píchátko a jdu, jakým směrem si plavala? Já jsem u lodě. Aha. A žralok se seknul. Vášku, měl to zabít. Já už teďko... Ježiš, já už tam nemůžu. Já jsem do něj málo životu. Já málo životu, já umřu. A sekla jsem se pod lodí. Až tak? No jasný. Kam plul ten žralok? Jo, je pode mnou. Jeho zabil! Já jsem ti ho rozdělala. Ale prosím tě. Dobrý, je po něm. Já už ho vidím. Takže můžem teď komentálně plavat a hledat tu malou mrňavou rybu. A nevíš, kde se jako spawnuje?
Nevím, jako prostě tam bylo jenom, že se spavnuje prostě u velkých ostrovů. Mhm. Ale tady třeba, co tak jako na to koukám, tak jako je to prostě všude možný, no, jako tady buď tam jsou ty řasy, anebo tam nejsou řasy, je to jenom takovýhle písčitý. Musíme prostě jako jenom hledat, no. A doufat, že se nám tady spavne. Hluboko nebo nehluboko? Ani ne, že hluboko, prostě jen takhle tady kolem, někde by tady měla být. Prostě až uvidíš malinkatej váček, tak to je ona. Teda doufám. No, dobře. Takže jsi mi vůbec nepomohl. Čím? No, s těma tvojima iniciánama. Já se zkusím podívat a půjdu na druhou stranu ostrovu. Dobře. Takže opět musíme dát prostě chvilku, než někoho zabijem. Spíš najdem. No, a zabijem. Ano, to taky. Maki, mami. Děláš si prdel? Já akorát vlezu do vody, obejdu si to a... Aká teda, je to docela náročný teda zabít. A vypadá fakt divně, úplně taková jako postižená ryba. Super. Já se tady trmácím přes celý ostrov. Je, ona se zvětšuje. Ona vybouchla. Jo, takže se vracím zbytečně? Ona vybouchla. Takže jsem se vrátila zbytečně? Malinko. No, ona, jak vybouchne, tak už to už je k ničemu, že jo? No, jasně. Do háje. Ani nevím, kde seš. Jakoby za ostrovem. Jo, super, to je skoro všude. O, ježišmarja. Ale získal jsem nějakou bednu. A získal jsem z toho nějaký aspoň věci, to bylo pod vodou, jo, prosím tě, byla nějaká bárka. Dobře, tak já se dovracím zase na druhou stranu ostrova, zkusíme to znova. Jo. Maki, mám tady další. Lidi, já ho zabiju, ty vole. Já ho fakt zabiju. Já se tady potápím jako blbka, furt nic. Jestli ti vybouchne, já už tam nejdu, protože nevím, kde seš. Já doufám, že nevybouchne, ono to je celkem jako náročný, jako... jí dostat, ale už jsem tady teďko koukal i na nějaký návod, jako jak jí dostat, stačí když do ní jako píchnu, ona se jako napřímí, jakože chce jako trošičku se zvětšit, ale nic, pak že stačí, já se teďko musím nadechnout, zase jít jako dozadu, utíkat chvilku před ní, no, ona za tebou furt jde, jo, to je fakt jak žralok, no a takhle furt do kolečka, no, jako furt do ní jako píchat a dokovat ona jako nějak jako... neumře, no. Nevím, kolik rán jako jí stačí do toho, aby umřela. Dobře. Jo. Už to vidím vpravo dole. Je po ní, je po ní. Že jsi zabil. Jo, takže Ečko, pick up, ano. Ok, získal jsem explosive, ten jeden, a pak jsem dostal jakoby celou tu rybu, prej. Mhm. No, já ji prostě ani neviděla, že jo. Jirka jsem tady získal, ještě mu to mám ještě předtím, no, tady nějaký tři dřeva na to kašlu. Mm-hmm. A ten explosive goo teda mám, no, ale i tak, když Maki se ti podaří najít další, tak se to hodí, protože ho budeme potřebovat hodně, asi jsem si myslím. Vylezla. Takže asi tak, a jinak teda musím říct, že ten ostrov je šíleně velký. Je, no. Nebo jako já nevím, jestli jsem to už jako obeplu jednou, nebo já nevím. Ale mě přijde, že jsem buď jsem na druhé straně. Já byla na druhé straně teďka celou dobu. On je veliký, takže spíš si myslím, že jsme se ani nepotkali, takže to chápeme se. Neoplul. Neoplul nebo... co? Dobře. Jako, já se teďko pokusím dostat teda domů. Ano. A mohli bychom teda jít zkusit vyzkoumat teda tu... Dobře, tak se dostaneme domů a pak bychom to mohli teda udělat. A jo, a žralek už je, když tak tady opět. Ne, já jsem doma. Kde? Tady. Skáču. Hui!
Maki, já jsem za tebou. Joha. Ona čumí do prčic díra. Někam do blba. No jasný. Jinak já ti tu teda tu rybu ukážu, jestli to teda půjde, ti tam hodím do bedny. A hele. Čekej, hele, kouk ti tam. Ježiš, to je hnusná. Viď? Dobře, tak to Vendo vyzkoumají a půjdem pak na ty kozy. Pokud to půjde. Tak, jsem zpátky, Maki. Super, já už tady čekám na tebe na ostrově. Jo, no, vlastně, co jsme vlastně řekli trošku lidem, že bohužel s tou rybou je to trošku problém, jelikož se tady u toho ostrova spavnuly evidentně jenom dvě, tak jedna mi umřela a druhá, no tu jsme teda dostali, ale my potřebujeme ještě minimálně jednu tu explozivní věc, aby jsme teda mohli vytvořit právě nějakou tu věc na ten odchyt. Takže to vidíme asi na to, že ještě třeba pojedeme na nějaký další, jiný velký ostrov, ale ještě předtím se chceme jít kouknout tady do jeskyně, co je. Protože nás to zajímá, že jo, Maki? No jasný. Hele, a jak se to vyto? Hele, houby. Se dá brát. A čím se to bere? Normálně Ečkem. A tady tohoto vykopeš jak? Řekla bych... Já na to potřebuješ tu... Lopatu? Lopatu. A my máme lopatu. A jo, myslím, a počkej, myslím, že udělat to bude jednoduchý. Může, no. Metal ingot, ten tam určitě bude. Ten tam máme. A čemu nám jsou houby? Vůbec nevím, ale já bych je asi vzal, to bude podobně. No já je mám. Jo? Tak to asi bude na jídlo možná. No jasný. Bylo by super, kdyby se dali, když to tak řeknu, blbě, rozmnožovat. Rozmnožovat. Chápu. No, tak já počkej, tak já dojdu pro tu lopatu. Dobře. A zkusíme to schválně vykopat, třeba tam bude nějaký poklad. To asi spíš, ne, bych řekla. Ale uvidíme. Podle mě se to určitě bude hodit něco, nebo možná hlína? A, možná jo, čekaj, já zkusím jít sem. Můžeš mi, Maki, vysvětlit, že já proč nemůžu neustále, nemůžu vylézt na ten náš mor? Jo, nikdy mi to dělá taky problém. Úplně tak divně je tam prostě posazený, mi přijde nějak, nevím, je to zvláštní. Ok, takže to bychom měli a lopatu mám. Budu ze mě lopatník. Dobře, já jsem tady ještě vzala na takovým malým ostrovku hned vedle dva melouny a dva jsem si čerala. Dobře. No jo, a taky bych asi dneska potom tyž tak to ukončil i tím stylem, že bychom třeba... Ještě tady zůstali, ale já bych třeba, jakoby mimo video, já bych třeba posekal všechny ty stromy, protože ty stromy se fakt hodějí. Dobře, tak já už na tebe čekám. Jo, já už jsem tady teďko. Hele, schválně. Super. Já jsem fakt dostal hlínu. Hustý. K čemu nám je hlína? Já nevím. Prej, když najedu na tu hlínu, tak looks dirty. Vypadá špinavě. Co? Tady máš jednu. A tady ještě máš jednu. Ok. A co je vůbec nahoře? Nahoře tam jsem doskákala, tam byla bedna, tu jsem vzala. Au. Co ten pták podělaný? Ano. Předělaný schůdky. Ale meloun. Verho. Tady máme ještě bednu, přes kterou můžeme jít nahoru. Jo, jo. Tady nějaký satelit, koukám. Jo, tady asi někdo žil, to vypadá jakoby. No a tady byla bedna. Jo, tam je ta koza druhá. Jo, jo, tady je ta je. Druhá koza. Berries můžeme vzít. A jo, tady to je taky. Mám. A nevím, jako... Už má ptáku. A tamhle taky. Na toho ptáka bychom si měli udělat potom ten Luka šíp, ale asi spíš jako nic z něho nedostaneme, podle mě. Asi ne, no. Ale takový na prd. Nic speciálního podle mě, ale uvidíme, třeba bysme i něco mohli dostat, ale to nevíme, no. Spíš ne. Tak, já vezmu ty berýsky, Já mám dvoje. Jo. Já taky. Já tady máš melounový semínka. No, ty jsem vyhodila. Ty nechci. Můžu tu kozu zabít? Nevím, ale zkus to, můžeš, jestli chceš. Jo, můžu! Počkej, já ji zabiju. Dobře. Kozo,
No tak ne, mám. A teďka to tady akorát žere. Ne, jo, ono to, ne že to žere, ono to vykopává šutr. Co? Ten pták, a taky mi to nejde vyskočit na ten vor. Ne. To na nějakém blbým místě. Asi jo, asi to na blbým místě. Takže musíš vždycky trošku do vody a pak to právě vyskočit, ale hold, nikdy tě prostě ten vocasník. Ale nejde to zasadit. Ne jo, možná na prd. Ty hřiby. Bři, no chápeme se. Nevadí. Nebo si jako na větší místo, hele nevím, ale nevím, absolutně kam to mám dát, že to dám asi zatím k sobě. A ven... Co? A Venda asi, si myslím si, že kozu si zabil? Ne, nakonec nevám je zdrhla. Jož už má ty kameny furt podělaný. Ok, já tady bychom to mohli asi ukončit. Jo, já tam nemůžu vyskočit. Tak trošku ploj do vody a pak vyskoč. Jo, super. Ok, lidi, tady to ukončíme. Venda teda po videjku sebere všechny tyhle ty stromy, které se dají skopat, nebo skopat, no. Chápeme se? Jo. A příště se zkusíme vydat na další ostrov. Já vím, že mám ještě nějaký souřadnice na nějakého ještě velkého, ještě většího ostrova. Dobře. To mám jakoby z toho minule, jak jsme měli tu loď, ale mohli bychom zkusit ještě nějaký podobný takovýhle ostrov, protože na tom radaru, jestli chceš to vidět. Ne, dobrý, Vendo. Tak nic, tak prostě nahoře je jich tady kolem nás ještě dva. Já už to chci ukončit a on se tady vykecává. Pardon. No prostě se podíváme na ostrov další a to stačí. A u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.